Strana 29, cvičení 5, přečtěte si zadání, vidím, že tady jsou nějaké slovní úlohy. No tak vzhůru do toho, jedna, druhá nebo třetí jsou vaše. Tak jaké jsou výsledky? Úloha A. Do jednoho kbelíku můžeme nalít 7 litrů vody nejméně kolikrát potřebujeme jít s belíkem pro vodu, abychom vodou naplnili 60 litrový sud, tak... Abychom naplnili 60 litrový sud, musíme jít k belíkem provodu nejméně 9 krát. Jak to 9 krát? Když 60 děleno 7 rovná se 8. Jenže ještě zbyde 4 litry, No a musíme ho naplnit celý, takže po deváté půjdete s belíkem, ale ten nebude plný. Takže devětkrát musíte jít s osmi plnými a jedním no trošku přes půlku. Tak, B. Dvoulitrová láhev je naplněná ze čtvrtiny vodou. Kolik vody je v láhvi? Tohle mohlo být trošku náročnější, protože z dvou litrů Počítat čtvrtinu, to moc neumíme. Takže tady jsme si to museli převést na decilitry. No a jedna čtvrtina z 20 decilitrů, to už se počítat ve protože 20 děleno čtyřmi je 5, takže 5 decilitrů je čtvrtina z dvoulitrové lahvy. No a ve dvoulitrové lahvi je tedy 5 decilitrů vody. Tohle bylo náročnější na úvahu. No a na turnaj se přihlásilo 48 sportovců, a ti se rozdělili do skupin po třech. Kolik skupin vytvořili? Tak tohle zas bylo hodně jednoduché. Vydělíme počet sportovců skupinami, po počtem, který má být v jedné skupině. 48 děláme třemi, rovná se 16. Sportovci vytvořili 16 skupin. Tak jak jste byli úspěšní? Ačko, Cčko šlo, ale Bčko to bylo trošku horší, co?